všechny závodníky od první po osmou dráhu, i když samozřejmě na osmistovce je to pouze dráha, ve které proběhnou první zatáčku. A pak už zbíhají běžci vnitřního mantinelu. V první dráze Elliot Gill z Velké Británie. Konečně se dočkal titulu britského šampiona. Už loni proběhl jako první cílem na britském mistrovství na 800 metrů, ale byl diskvalifikován za strkanici Jacopo Lahbi. To je italský reprezentant v dráze číslo 2, ve třetí Marcin Lewandowski, další z těch zkušených Poláků. Letos 1:44.91 a polský titul na 1500 metrů a také na 800. A Daniel Andújar ze Španělska letos vylepšil svůj osobní rekord na 1:45.61. Amel Tuka dokázal vybojovat bronz na mistrovství světa. Nečekaný bronz pro Bosnu a Hercegovinu. Andreas Bube, také zkušený dánský závodník, který má doma stříbro z mistrovství Evropy 2012. Benedikt Huber, to je Němec, v dráze číslo 7. Ten se výrazně zlepšil právě v téhle sezóně. A Charles Gatten, to je zase reprezentant Lucemburska, také student Georgijské univerzity. Nebo vlastně teď už absolvent, protože oni ukončil svá studia. Tři postoupí přímo. Pro další dva pak mohou být ještě metou ty časy 1:46.74 a 1:47.40. Samozřejmě favoritem přímého postupu je Marcin Lewandowski. Amel Tuka by měl také potvrdit tu svoji pozici, kterou získal v loňském roce, když dokázal na osmistovce v Pekingu vybojovat trošku nečekanou medaili za Keňanem Rudišou a Polákem Kščotem. O tempo se zatím postaral Benedikt Huber, 26-letý Němec, který těch mezinárodních zkušeností opravdu moc nemá. On se výrazněji zlepšil až v téhle sezóně, kdy si posunul osobák na 1:46.57. Za něj se zavěsil Charles Gatten. Pro něj už ta samotná semifinálová účast je zatím největším půlkařským úspěchem. A teď už se tam zezadu dotahují další. Lewandowski postupuje dopředu, stejně tak také Amel Tuka. Uvidíme, co Andreas Bube, který má spoustu zkušeností, ví, jak se běhají podobné závody. Otázka je, jestli to bude mít i v nohách. Teď se tam nechal trošku zavřít za Andújarem. Tuka, Lewandowski, Andújar. Gilles trošku zablokoval Bubeho a ten musí do druhé dráhy. Lewandowski, Tuka se snaží kontrolovat celou situaci, k ním se ještě dotáhl Elliot Gilles a už je to všechno. To je trojice, která postupuje dál. No a vzhledem k času 1:47.17 si myslím, že na nikoho dalšího už se nedostane. 1:46.74 pro Jordana Benedettiho je určitě postupový čas. A ještě uvidíme, jak na tom bude Alvaro de Arriba, ale myslím, že by mu těch 1:47.40 stačit mělo. Ano, Andreas Bube na čtvrtém místě 1:47.55. Tentokrát se tedy 28-letý Dán do finále nepodívá. Krásně vidět, jak tam Lewandowski s Tukou zavřeli Eliota Gillese, ale ten se nakonec nepotřeboval prodrat dopředu. Takhle se připravuje největší domácí hvězda Daphne Schipersová, která na tom posledním mistrovství Evropy odpálila svoji sprinterskou kariéru. Vyhrála double na stovce i na dvoustovce v Curychu na Leci Grundu a rok na to se stala mistrní světa na dvoustovce a získala medaili i na kratším sprintu. Naopak, daleko zase.